Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z, dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a začal let's play za prince démonů. Jedna armáda Nurgla poražena. Kam já musím mít vlastně? Kamže to jdeme? Kde je cíl? OK, nevím, nikam dojdeme. Dobrá. Tady jsou ty věci, které sbíráme, že jo? Ale sem jdeme? Získej imunitu. OK. Asi minimálně se musíme jít. Pravděpodobně, ty bláho, projdeme to tady? Jestli to proběhneme, aby nás nenapadly, pak musíme jít sem, takhle, aby nás nenapadly obě armády naraz. Jenže já pak budu muset taky tady tak nějak žonglovat s tím táborovým postavením, což bude docela zajímavý. Co tady máme dál? Zase milion různých předmětů, který chci řešit a furt mi to tady něco ukazuje. My už máme víceméně všechno tohle z toho. Tak kdyby se tak dalo spolehnout na ten ukazatel vlevo, jak to ukazuje. Tyhle ty srandy. No, my máme jednu setovou věc, co se zbraně týče. Ta je jediná zbraně v setu. A pak máme zubaté bestiální rohy, to mám daný teďka. Počkej, zubatý bestiální rohy mám daný teďka. Ano. Že? Jo. A proč když na to najedu, tak mi to ukazuje, že mi to sníží věc. No, tady už se nad tím nebudu radši ani pozastavovat. A můžeme když tak... To mi přidá HPčka, ale u sebe mi to všechno ostatní. Já nevím, já jsem spokojený s tím, co on má teďka aktuálně. To je dobrý. Vybírat ty bláho teď ještě... Jo, my můžeme už i Nurgla. A jestli chci jít přímo do Korna, nebo... Teďka se mi úplně to nechce, asi ještě tady. Já nevím, jestli to je dobrý nebo není. To je právě to, že to člověk zjistí až asi časem. Jestli to je opravdu jako dobrý to hnedka udělat, jak můžete, anebo je lepší to pozdržet. Případně ještě nějakou chvilku. Tady máme nějaký agenty. Já tady potřebuji postavit minimálně nějakou obranu asi. To předpokladu zase, že tady nikde není. Teoreticky, teď je otázka, jestli tam neposlat tu armádu, aby to tam bránila. Kolikátý je kolo? Sedmý. Ok, tak máme ještě dvě kola. Kdybych tam poslal tu armádu, aby to tam bránila. Je, on mi to... Ne, nezabral, dobrý. Už se lekl. Tady je tenhle šmejt. A že tady posádka je slabá. Tak tam pošleme někoho, aby to tam bránil. Máme nějaký peníze, ale... Jo, já stavím tohle, to je paráda, to budeme mít postavený konečně. Takže budu moct stavit další budovy, takže si peníze nechám, abych mohl postavit další budovy. A tady pobereme nějaký poklady. Proč ne? Matlanovo požehnání, něco dalšího tady někde se objevilo. Tady je nepřítel, ten na mě asi zautočí, co? Co to je, kdo to je? Trpajzlíci? What the fuck? Pak. Trpajzlici. Pojedeme radši takhle pomalu zatím. Uvidíme kam až co a jak on bude dělat. A nebudeme zatím moc vystrkovat hlavu. Vezabijeme. Kritický úspěch. Paráda. Ještě někdo další? Ne, teď už můžeme akorát stavět, což nechci, šetříme peníze, dobrá, tak to odklikneme a uvidíme. A vidíme, že na mě útočí. Což je blbé. Můžeme někoho sebrat. Jenom nurglingy zase, ne tyhle. Jo, ty si vezmu asi. Ty lítavce, to budou lepší než nurglingové. Pyrovo vítězství, vyšší ztráty, no, to bude... Zvlášť ten můj týpek je na tom špatně. Tak to svedeme a vybojujeme to, no uvidíme. Já to uložím pro případ, že bych potřeboval zdrhnout. Je to blbý, no. Je to blbý, protože...
Protože máme ty jednotky dost oslabený. Takže to bude hodně špatný. To bude špatný. Rozestaveno a teď jenom uvidíme, jak na nás půjde nož, mate, protože nejsme úplně na tom nejlíp. Teď si to pustíme rychle. A uvidíme, kudy vleze. Já mám jízdu tady, letectvo tady. Útočí na mého šlechtice. Oh my god. On má ty dělostřelce. On má ty drtiče, kde je má? Vy má všechny tady, si děláš srandu, ne? Oh my god. To je super. On má tři, ty kráso. Tak to je parádní. Tady mi odhalil jednotky. To jsou ty ropuchy, ne jezdci, okej. Dobrá. Vy zautočíte na ně. On mi normálně střílí jenom na šlechtice s tím. To je masakr. Palte. Výborně. A tady už tam jedou létavci. Nurglova bestie. Vypalte na ní. No a teďka jak to teda uděláme, protože to jsme fakt... To je fakt špatný tohle. To je fakt špatný, ty tři besty, ty dělostřelci, ty mě... by mě masakrujou. My musíme vpřed. Se nedá nic dělat. Vy zdrhněte. Vy se posuňte dál. Jak to tady vypadá? Tady to vypadá, že vy zatočíte na Nurglingy. Tady to vypadá, že ty tady musíš podporovat. Tihle mi útočí na ně, takže vy zautočte na ty šmejdy. Dobrá, kde máme toho našeho borce? Pojď si dát zrychlení a pojď dopředu. Vy útočte na ně už. Vy musíte zautočit na ně. Tak, jak to tady probíhá? Bosáku, kde je ten šmejt jejich hlavní? Bosman. Ne, oni jsou zase tady tyhle rozdělený do té řady normálně, to bych já. Bosman. Ty to tady schytávají, ty mý střelci, to je špatný. Prosím vás, vy útočíte na koho? Vy útočíte všichni na toho jednu, na tu jednu bestii, jo? Myslíte, že to je jako dobrý nápad? A myslíte, že vám to jako nějak pomůže tady na ně útočit na všechny? Tak, bosman, pojď. Jo, ale ty co tady budeš dělat, kamaráde? Ty pojď zautočit na tohle šmejda, protože jinak tady asi nemůžeme nic udělat. A vy děláte co tady, válečníci chaosu? Vy tady děláte chaos. Vy tady děláte chaos akorát. Ne, vy zautočte ani dobrá. Ty mý ropuchy, ty jsou na tom špatně, vypadněte. Ropuchy pryč. Pak třeba zautočte znova, co já vím. A vy pojďte zaměstnat tyhle ty šmejdy, protože to bude... To asi nevidím dobře tohle. Zautoč na něj. Běžte pomoct. Honem! Před!
Vy zautočte na ně. Vy vpřed sem. Ne, slanečkovi hledačky to obejte, no. A vy se nudíte? Oni tady nemají kudy jít, ty bláho. Zapěho, bojuj s ním, ty vole. S tíky mi nebude bojuj, bojuj s ním, s tím jejich hrdinou. Dělej. A vy jste tady, proč zase v 50, ty vole? Pojďte na něj. Ne, vy na něj, pojďte. Jste kteří. A vy pojďte úplně do háje, vy pojďte na ně, no. Vy pojďte na ně, pojďte zaútočit sem. Spí někdo? Ne, vy jste docela v loji. Tak pojďte zpátky. Dělejte, stáhněte se. Co to je dobíjení, tyhle? To je mi tak k ničemu tahle ta schopnost. Marauders of Slaanesh, dělej, pojďte sem. Tyhle jsou taky zmasakrovaný už, stáhněte se. Zab ho. Tak, pojď, dělej. Vy útočíte na něj, výborně. Vy se nudíte. Ježišmarja, oni se nudějí normálně. Věřili byste tomu, oni se nudějí. To je teda ale cháska kornovská. Před? Ne, vy ne. Vy vpřed. Ty vpřed. Na ně! Tady přijdu o celý regiment válečníků chaosu. Můžete se stáhnout. Všechno! Tak, počkej, kam to můžeme ještě poslat, protože ono tady už není moc kam posílat ty jednotky. A není moc místo mezi těma bojovníkama. Tihle zase se nezapojili do ničeho. Och jo, sem. Dobrá. Jak jsme to tak nějak zvládli asi, ale je to boj. No dobrý vítězství. Ach jo. A ještě tyhle zbývají teda. Vy tam úplně jako... Nevím, co děláte. Tak, všichni jsou vymlácený asi, ano, ukončí těsně vítězství, paráda. Ježišmarja, to jsou bitvy, ty bláho. To já zase nedám... Já zase budu dvě kola tam... doplňovat jednotky. No, vymlátili mi něco? No, ne. Vypadá, že asi úplně ne. Kromě tohohle, ale to bylo koupený, takže dobrý. Chci doplnit ty síly. Nějaký peníze jsme získali, ale teď se tam potřebuji někde schovat, abych mohl doplnit v klidu jednotky. Oni získali duši? Počkej, kdo to byl? Mi neříkejte, že získali Nurglovu duši. By se byla úspěšná, vylepší jakoukoliv úrovu na pátou úroveň. Ok, nová vlastnost, druhová poskvrna. Dobrý. Nové jednotky, dvě naverbovat. Ok. My můžeme... Pojďme sem. Tady naverbujeme dvě nové jednotky nějaký. On tady teda není žádný extra výběr. Naverbujeme jednoho cínčového zatraceného, to vypadá zajímavě.
A naverbujeme... Mně se líbí ty střelci docela, ty nejsou jako špatný vůbec v rámci... Dobrý, tak jo. No a uvidíme, jestli to odradí, no, tyhle to odradí určitě. A dobrá. Tak, tady jsme postavili tohle, takže teď tu můžeme... stavit nějaký budovy. Osádku nevím, jestli tady má smysl stavět. Ta je relativně dobrá. Možná jo. Ale nemám tady furt tyhle ty budovy, takže asi tohle rozhodně postavíme. A... ty příjmy jsou taky docela zajímavý. Okay. Au, my jsme docela doplnili armádu hnedka. Kurňa, takže stačí jedno kolo zůstat. Já se možná posunu o kousek. Že tenhle na mě hnedka nezautočí. Já můžu teda vzít tohle, abych se doplnil, ale to už je... takový relativně... nejhorší, že obě ty že ty věci chrání dvě armády vždycky, což je strašně na prd. Já se posunu o kousek, on může jít sem. Takže my se... můžeme jít v tom postavení? My můžeme jít rovnou v tom postavení. Počkej, to je novinka, nebo... vypadá, kdyby to byla novinka. OK. Level 36... potřebujeme 4? Potřebujeme schopnosti 3. Vylepšíme tohle. Větší šance odměny pro Korna. Ne, mám drtiče duší Kornovi. A odměnu teďka upřímně nepotřebu, ale už mi nezbývá příliš mnoho levelů. Takže to bude sranda. Cínčové jednotky, Nurglové jednotky, to tady nepotřebujeme nic z toho asi úplně. Nurglovi nositele nákazy, což je Nurglovi zatracené, to taky nemám. Já to mám ty body úplně debilně rozhozený, to je jasný. To je bez debat, ale... máme ty morové trubce, to by bylo fajn podpořit, a morové ropuchy, jo, kdyby to bylo v jednom, tyjo, to by bylo lepší. Tady nemám úplně moc co rozjíždět, nákaza chaosu je mi k ničemu, tohle mi k ničemu doplnit. Příjmy z nájezdu ty nedělám. Ty bláho. O nic, tak jdeme v tomhle dál a my tady máme krvežíznivce. Lepší to asi nebude. A... tobě dáme tohle a tobě dáme útok na jednotky, výborně. Tak, tady jsme se trošičku posunuli, porazili dvě armády, překvapivě, a my se můžeme rozjet sem za dalším pokladem. Můžeme tady asi nedělat nic, že? Ano. Už se mě pokusili jednou zabít mimochodem, tyjo, takže to je úspěch. Úspěch počítače. Nebo vlastně pokusili. Jednou mě zabili. Ono to možná ty neúspěšní pokusy už nepíše. Protože tady se jim to podařilo. Tak, tady musíme postupně vyčistit tohle. Tady stavíme dvě kola, čtyři kola bude tohle. No musíme to tady nějak vylepšit. Dobrá, tady jede další armáda. A další armáda. Oh my god, tady to bude zajímavý ještě. Tady jsem fakt v kleštích, jako norská a tohle, to je paráda. Jo, tak dál. Jep, a přesně co jsem si říkal, tak se stalo, zautočil na mě šmejt. Z Norsky. A on má samozřejmě mamuty. Boha jeho. Já mám jenom 1400 peněz na to, já můžu mu vzít jedny. Kopíníky mu vezmu. A já mu vezmu kopíníky. A půjdeme na ty mamuty. Tyhle, ono to nedělá rozdíl mezi zkušenostma jednotek, ta cena. To je zajímavý, jsem myslel, že bude dělat rozdíly. Ale nedělá, tahle má úroveň 2, tahle 3 a... nebo 4 vlastně, a nedělá to žádný rozdíl. OK. Což je takový detail asi, ale proč ne? Dobrá, svedeme tuhle jednotku. Oni na nás útočí, my budeme mít posádku sídla tady plus tohle.
tohle a to se pokusíme zvítězit, no. Tak to bude zajímavý asi. No nevím, jestli se nám podaří. Rozestavěno, já jsem dal do středu, náš střed budou chránit Kornovi válečníci chaosu. Střed je třeba mít silný, takže ten bude tady. Křídla, tam obětujeme Nurglingy. Ovšem ty jsou hnedka vzadu podpořený krvelečnýma, Kornovejma, takže tady je to zdvojený. A případně je možnost přesunout slanečkovi marodéry, tady po pravém křídle. To tady jako obejít nějak. Plus tady mám ty kopíníky přepravený, uvidíme. Napravo schovaná jízda, plus letectvo a vlevo nám přijdou posily, takže čau. A jo, oni jsou roztažený úplně všude, ty krám. Tak to je super. Nesášu ten počítač, ty vole, co to dělá? Venoj se to tolik nedělal. V té jedničce ty šmejdi, oni roztahují ty armády to tak po celém tom bojišti, že to je možná na základě těch let lítavých, že jsem tady měl takhle. Mi tady odhalí ty jezdce asi. Má střelce tohle, což je nepříjemný. Oni čekají na dosah normálně. Šleme jízdu. OK, tady mají mamuty. Jak dlouho nám bude chodit? 4 minuty, jsou rychlí, ta Norska je rychlá, ty bláho. Hej, palte na ně. Ty se zkus střetnout s tím jejich hlavním joudou. On je 13. úroveň. OK. Pánové, vy jste tady přesně kvůli tomuhle joudovi, takže pojďte sem. Vy pojďte dozadu a i Slanešovi naše jednotky pojďte sem, odpoutejte se z toho boje. Vy pojďte vpřed proti, když se mi podaří tady zachytit nějaký cíl. Pojďte sem, tady to je problém, ty vozy jejich, jo. Já jsem ty vozy nikdy neměl rád, ale oni jsou docela dobrý. Ale k ničemu zautočit na ty jejich jezdce, musíme počkat, až tam bude pěchota. Tak jo. Tady se do nás pustili zpátky ty jejich jednotky. Ty vole, proč se vytvořili takovouhle řadu šílenou? Co to je, co to ta hra dělá? Ty vole. To je nejhorší věc tady zatím. To chování AI, chování těch jednotek, vytváření těch z těch řad šílených jejich. To je asi nejvíc frustrující, jestli to nazvat bugem prostě, nebo špatně naprogramovanou mechanikou, nebo co. Je to blbý, no. Pojďte sem rychle. Vy co? Vy tady sedíte, tak vy musíte zautočit na ně. My útočíme na ně, což je docela pitomý. Vy útočíte zpátky na ně? Vy zautočte na ně a vy se musíte pustit sem. Tak. Se sformujte a zautočte na ně. Tak a jízda. Sem. Vy se rozdělte jízdo. Můžou ty kopíníci, už jsou tady výborně, už tady útočej, takže vy marodéři, zkuste jít někam dopryč, jo, a nezavazet jim tam. Toho jejich bosáka zabijíme, to je úspěch docela, bohužel ty mamuti nám tady dělají velký špatný, takže rychle tam posíláme posily. A krvelačné posily, boha Korna jsou zde.
Hebe! Rychle, psiska. Pryč, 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 pryč. Ah, shit. Pojď, jdem, pojď. Běž tam pomoct. Běž tam pomoct, držte se. Je tady někdo, kdo by spal? Těhle zdrhají už? What the fuck, oni se vylekali mamuta. Gordovi válečníci chaosu se bojí mamuta. Co to je, ty bláho? Co to je za hnusný sraby? Jízdo, dozad, honem, šup. Druhá jízda. Dozad, šup. A jo. Šmejt bude zabit brzo. Má nějaký dosah, nebo co to je? Regenerace, aktivní schopnost, trvání 30, doplňuje bojovníkům, to je jenom na něho, ne? OK. Výborně. Nebo je to i všem v okolí? Možná je to i všem. Au, ten mamut je fakt otřesný. Ten mamut je fakt špatný, ty bláho. Tady bude problém skoordinovat a skonzolidovat ty jednotky. Musíme tam uzavřít. Nějak zkusit, to je všechno. Víc toho nemáme? To je všechno? Oh no. The pangs of suffering. Your will. We cannot refuse. Tady a tady. 3, 2, 1, teď vpřed, útok, zapte je. Naházejte na toho mamuta. Kde mám svýho bosáka? Bosman bojuje s mamutem. Jeho armáda bude zabita. Co se dá dělat? Hej, vy tady sedíte a nic neděláte. Dobrá, rychle pojďte. Rychle pojďte pomoct. Zde. A vy rychle pojďte pomoct. Pravděpodobně zde. Ale proti němu pojďte. Když jste nejlepší proti němu, tak hold, co se dá dělat. Tyhle zdrhaj. Nemám ještě někde ty lítající šmejdy? Ne, ty už se... Ty vole, oni zdrhají všichni, prčic. Přestaňte zdrhat. Přestaňte mi zdrhat. Bosman je zautočil na ty mamuty. Ty vole, je lepší útočit na mamuty? Zdají se sami potom. Otázka. Pěchota si poradí s pěchotou, ale... Tahle jízda se docela... tahle už zdrhá, bohužel. Ale tady týhle se docela dařilo. Tady se to podařilo tady rozbít krásně, takže rychle pryč. Musíme se postupně nějak pokusit stahovat, protože... Můj bosman tady zdrhá, už on nemá morálku. Ojojoj. Počkej, někam zkus ustoupit. Kam ustoupíme, tyvo? Tady není kam ustoupit. Tady možná někam ustoupit. Zautočte sem rychle. Popojděte. To prčic, tohle je masakr. Jsem se měl stáhnout víc dozadu. Jsem si neuvědomil, jak rychlou oni budou mít tu armádu. Oh no. Bosmane, dělej. Projeď, vole, projeď, ujete mu. Vole, to nemůže projet jako. Sidé. Fuck. On má obrovskou bestii pekelnou a on nemůže projet mezi dvouma marodérama jako. Marodérama. Tomu prostě já nevěřím. Tak jo, kde máme druhýho bosmana? Hele, vy pohněte jako zadkama. Já jsem si vybral zrovna ty válečníky chaosu, aby se přesunovali. Což by to bylo úplně ideální. Pro rychlý přesun. Pojď sem rychle. Kde je ten druhý? Ten tady bojuje furt s tím... Ježíš, ten taky ty vole... OK, to nebyl dobrý nápad.
To nebyl úplně dobrý nápad je postavit proti mamutům. Já myslím, že to zvládnou hoši. Oni to ale úplně nezvládají. Ale tebe jsem poslal až sem jet, a ne tyhle tady, aby si stal. Boha, si připadám jak normálně na... Jak se to jmenovalo v tom... návratu krále? Pelegornské výšiny, nebo jak se to jmenovalo ta bitva? Když přijeli olifanti. Oh my god. Ne, přestaňte mi útočit na mý bossy. Hej, ty mamuti jsou šíleně otravný. Přestaňte zdrhat! Zvládneme to tohle, kde máme jednotky? Tady. Někde nějaké jednotky ještě. Tady to je masakr. A už zdrhaj, že by? Už přicházejí o morálku. Yes, vítězství bude naše. Možná. Ne, už přestali přicházet o morálku. Tady ty jednotky vedle sebe stojí a nic nedělej, jo. Oh my god. To fungování té umělé inteligence je tady nejhorší zatím ze všech Warhammerů. Jo, a ty tady stojí a nic nedělej všichni. Ne, my to prohráváme, si děláš srandu, ne? Oh my god, co to je? Ty vole, to není možný tohle. Ty mamuti jsou příšerný. Your commander has been killed in action, my lord. Word has already spread amongst your troops. Jesus! Fakt jo. To by se dalo vyhrát, no. To by se rozhodně dalo vyhrát, ale... 250, 260, 200 zabitých. Yeah, no, fuck off. Tihle krvelači nezabili ani, jako, ani jednoho nezabili. Nurglingové nezabili ani jednoho. OK. Jako, ono by to šlo vyhrát, no. Ale přímě se mi to fakt nechce bojovat znova. Fuck, ne. Povinnost volá. Ježišmarja, co já vím, je to jedno, třeba tohle, ale... Proč ne? Dík. Spoj budeme v plusu. On zemřel. No a ještě mi tady vyleze armáda celá. Protože už je pátý kolo vlastně. Plus je tady Kislev, připravený to zabrat. Ty kráso, no tak to je. Pep. A tady jde další armáda, Kislev. Ach jo. Ty Slanešovi svůdci už vybrali tu duši teďka, že jo vlastně. Jsem doufal, že už by mohl být konec této kampaně, ale ještě asi nebude. Pff,
s tebou jsem zabil někoho minulý kolo, že? Takže ty máš můlu. No, ok, tak nic. Jo. Ježíš, ona se tady spawne hnedka druhá. Tvoje, to je jedno kolo. Co to bylo, dvě kola? Dvě kola? Nebo tři kola? A ta armáda je zpátky? Co to je za respawn, tyhle? To je masakr. Takovýhle respawny. Jesus. Tak jo. Je tady někdo ještě nějaká armáda zde? Tady asi není žádná cizí armáda. S tebou můžu jet kam? S tebou můžu jet leda tak do háje. Sem rozhodně nemůžu a sem nedojedu. Verbovat jednotky ti asi nemá smysl, protože tě zabijou. Takže to je paráda. S tebou taky nic dělat nemůžu, stavit nemůžeme. Tak jdeme do dalšího kola! Juhu. Yes, ano, dobito, díky, zase jsem o to přišel. Já jsem měl zrušit, ano, zabit, výborně. Já jsem měl zrušit ty budovy tam. To byla chyba. To jsem měl. Jo, ano. Jo, a tady mi sběrače pokladů sebral. Fá, já jsem myslel, že si ho nebude všímat, když tam minulý kolo kolem něho projel a nic nedělal. Jaj, no tak dobrý, tak jedno kolo. V jednom kole se to všechno zhroutilo. V jednom... mírová smlouva, kdo? Vy? Tyhle, teď, když jste mě porazili, jo, nakašla, to no, nechci. S váma mírovou smlouvu šmejdi, jo, cítněte všichni. Spojenectví s rakcí Gre, třeba, je to jedno. Zabij ženu, no, dělej. Jasně, všichni zemřeli v bitvách. Tady by teďka zautočí na tohle, to je krásný. Ty můžeš asi tady zabít nějakého šmejda, má nějaký hrdiny sebou, má velký prd. Ty máš hrdinu. Sejmi mu hrdinu v té armádě, kladná vražda. Neúspěch, ale proč jo? Proč ne? Tohle, ty krávo, takový ztráty si děláš srandu. 50%, boom, pojďme dát tábor, dobrý. A to je krásný, jo. A tady už je to doplněný, tak ty krás. Můžeme se tady teleportovat mimochodem. V této oblasti neuží zajmout, tak je dobrý, zaujmout, tak jo. Tak já se, už jsem si myslel, že by se to dalo. Ne. No. Hení sofuk nás tady zmasakuje příští kolo. Tady zkusíme zabít někoho, třeba. Kritický úspěch, aspoň někdo mi dělá radost. Aspoň někdo mi dělá radost a tímto tady pro dnešek ukončíme, no tak tohle je fakt, je opravdu jako taky citelnější ta obtížnost zvýšená, ono se o tom psalo a mluvilo hodně, že lidi říkají, že tohle se jako těší ta trojka, že je to opravdu o tom balancování toho domácího území a toho chození těch duší, ale tady se mi to teďka sešlo tak jako skvěle, zrovna vedle Kislevu. Zrovna teda asi ten Prince Démonů je jedna z těch lehčích kampaní, možná asi nejlehčích, protože sám jako Prince Démonů je super duper silnej, takže ten by byl ten je dobrý. Ale jo, na druhý pokus už by tohle bylo rozhodně mnohem lepší asi. Protože člověk už tak nějak ví, co a jak bude se dít. No, pro dnešek je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 3, zašel let's play za Prince Démonů, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.